Postava vyšetřujícího policisty Karla Jiráka byla původně napsána pro Rosťunováka mladšího, kterého diváci mohou znát z divadelního souboru Cirkla Putyka nebo třeba z filmu Bábovky. 5 dní před natáčením však musel režisér roli přeobsadit. Když jsem opustil koncept Rosťunováka, pro kterýho to bylo jakoby psáno, tak jsem to kompletně překopal. Mimochodem paradox je, že ta postava ve scénáři se jmenuje Karel Jirák. A já, když jsem to potom Karlovi volal, že bych chtěl, aby to hrál on, protože mu vypadá jak z amerického válečního filmu, víte, ty jeho pneumatiky. Já mu vždycky říkám, prosím tě, vytáhni si ty ježky spod paždí. Chodí takhle. Já jsem mu to volal teda s tím, že padl Rosťa Novák a že teda protiúkol a že to překopeme celý tu postavu jako pro ně. A on říká, tak mi to pošli, já jsem to poslal, tak jsme si volali, on říká, proč oslovoval Nováka, když se ta postava jmenuje Karel Jirák? Nebo ve scénáři říkám, to je něco podvědomého, Karle, mě schyběl. No, tak je tam Karel Jirák, no, já nelituji. Zkrátit on se výborná dvojka. První, co bylo, hele Karle, prosím tě, hrál jsi někdy policajta? A já mu říkám, Roberte, já poslední 2 roky nic jiného nehraju. Se samozřejmě říká, že jsou blbí a že si z něj dělá jakoby srandu v těch filmech a v těch seriálech. Já se snažím si jakoby nějak obhájit. Máte možnost pozbírat pár vrahů. A jestli se vám nějaký věci nepospojujou, možná zavolám řešení. Počkejte, to není jen tak, co říkáte, náš hovor je monitorován a... Svou prací je nadšený, chce jí dělat poctivě a bere to jako životní úděl. Svého kolegu, kterého hraje Vladimír Kratina, se snaží vytáhnout z jeho stereotypního a chladného přístupu k práci, obzvlášť když vyjde najevo, že jeden případ z profesní minulosti kolegy zůstal nedořešen. Mladý, ambiciozní policista, ještě jako plný nadějí a ideálů. A prostě chce se prát za každou cenu za tu spravedlnost, i když jsou mu házeny klacky pod nohy, tak prostě si stojí za tou svojí prací a chce to jako vyřešit všecko, no, za každou cenu. Samozřejmě trošku mu je možná bortí ten kolega, jo, protože to je přece jenom ta jeho postava, už je to takovej policista těsně před důchodem a už ty ideály nemá a myslím si, že se částečně snaží je jakoby mě trošku bourat, ale já si myslím, že v tom případě je to naopak, že já se ještě spíš jako snažím jeho posunout jako zpátky tam, kde byl předtím a ještě mu to trošku jako naopak vrátit. Takže je to trošku jako jaký boj mezi náma, ale myslím si, že se mu ty ideály jako neboří. Do promlčení dávno uzavřeného případu, který jim ten večer spadne do klína, zbývají necelé 2 hodiny. Karel Jirák je odhodlaný udělat vše proto, aby případ vyřešil. Tam v tom scénáři padají určitý informace, které k těm policajtům vlastně během toho příběhu postupně docházejí. A já jsem se opravdu snažil si na to sednout a představit si, že opravdu jako jsem v té kanceláři, teďko mám ty informace a dělám si v podstatě takovej, ne jak bych to řekl, ne jako storyboard, ale prostě takovej scuk všech těch informací, které se postupně ke mně, to jestli si to zapisoval a tohle, a přemýšlel jsem, jak bych to já v podstatě, kdybych opravdu byl policajt, jak bych k tomuhle případu přistupoval a jak bych to řešil. A jak bych si dělal ty zápisky a tohle, plus jsem se snažil dát si nějaký policejní tréninky ve fitku před tím cvičením, abych tak jako prostě i jako mě bolely třeba ty správní svaly druhý den. Dokáže Karel Jirák v roli Karla Jiráka vyhrát závod o čas a zajistit tak spravedlnost? To uvidíte v mimořádně napínavém thrilleru Promlčeno již od 28. dubna ve všech českých kinech.